Ježiši, ona jde po mně, ona jde po mně, ona jde po mně. No. Ahoj lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska budeme hrát Granny Multiplayer a já bych dal asi chapter 1. Vím, jak se to hraje, ale vůbec nevím, kam ty klíče pasují a tak. Play, teďka máme continue, tak. Dobrý, už jsem tady. Tak, máme, tady je Granny, Tak, ale já vím rychle sem. Jo, Granny, kde pak seš? Ježiši, ona jde po mně, ona je bugla, no nic, no. Tak, se taky bugla. Ale tady je tohle, ale nevím, kam to pasuje. Tady to vím, kam to pasuje, ale teďka tam nechci. Nějaký číslo. To je jedno. Budeme hledat dál nějaký klíč. Ale musí odejít, ale. Ježiši, ona jde po mně. No, tak jsem nestihnul utéct. Já bych to stihnul, a já jsem se tam o něco zasekl. Asi o stěnu nebo nějakou židli, nevím, co tam bylo. Už jsem tady znova. Tady nic není, tady taky ne, tady taky. Halo? Nějaký kód? Já vím, kam to pasuje, možná. Alebo asi ne. Ježiši, já to jako... No tak tam si mám nějaký save. Klíč. Je tak Granny. Ježiši, ona je zase tady. To pasuje master klíč, tam nevím tam všechno. Počkej, padlo kód, ten mám. Dobrý, něco jsem to dal pryč. Tak ještě kladivo a pak ještě tady nějaký to. Ten kabel končí. Tady to ještě nejde tam. To je zase někde tam Granny. Ona je tady. A ona jde po mně. Ježiši. To je hodně padá. Tak lidi, abych asi tady to video ukončil, protože já vím, je to hodně krátký, ale to má první video, tak nevěděl jsem, co mám natočit, tak jsem prostě natočil Granny. A se chci s váma rozloučit a zatím čau.